Byl zasažen prudkým úderem do hlavy. Tady je smrtící nástroj. Jeho se zeptejte, kdo zabil Berku! On to ví nejlíp! Přiznám se vám, nic jiného nečekám. Jednu vraždu už máte za sebou. Člověče, mě se ještě teďka z toho třesou kolena. 30 případů Majora Zemana. V sobotu o 20:30 na Dajto.